Terezie Táborská si vzala svůj rekord na 200 zpět, tak jaké dnes bylo to finále? Já jsem hlavně doufala, aby mi ve finále vydržela noha, protože, jak už jsem říkala před chvílí, tak ještě 10 minut před startem za mnou přišel trenér, že by bylo lepší to možná nechat a šetřit se na Glasgow, a já jsem se trošku paličatě vydupala, takže jsem hrozně ráda, že to dopadlo, že to vydrželo a že jsem měla pravdu. O to víc je asi cennější ten čas, který byl národním rekordem. Vůbec jsem ten čas nečekala a byla jsem hrozně překvapená a o to víc si toho vážím. Sledovali jste Lourdes, vy jste si vyměnili rekordy, zatímco vy jste vzala jí ten na 200, tak ona vám ten na 400. Já toho Lu hrozně přeju, my jsme dobrý kamarádky, takže já jsem hrozně ráda, že jí to vyšlo a i tak jsem ráda, že to vyšlo mně. Vaší trati tedy zůstává 200? Ano, chtěla bych asi zůstat zatím u 200. Jak se teď těšíte do Glasgow, kde vás čeká boj s českou štafetou, vlastně i s Lourdes ve stejné štafetě? Tak jak už jsem říkala, myslím si, že to minimálně bude skvělá zkušenost do budoucna a určitě i skvělý zážitek. Děkuju moc a veliká gratulace. Děkuju.